It ourselves, but we will put the enemy in the position where they will have to choose between giving us freedom or giving us death. And therefore, as a free man, I take pride in the word. My Lord, I am the first I, I hope I live out the true meaning of this The gap between the richest ten percent. Hezký den, vítáme vás u dalšího pokračování podcastu Kolaps, který pro internetový deník Alarm.cz připravují Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. V lednu jsme si pro vás přichystali tematickou sérii, která se podívá na izraelsko-palestinský konflikt v hlubších souvislostech. Dnešní díl se zaměří na ozbrojený, často i teroristický odpor z obou dvou stran a já jen připomenu, že takto důležitá témata můžeme tady s Honzou do hloubky proskoumávat jen díky vaší finanční podpoře a podpoře všech našich posluchačů a poslu posluchaček, kteří a které nám svými dary umožňují dělat naši práci nezávisle a beznějších tlaků. Pokud také přemýšlíte o takové podpoře, máte teď ideální příležitost zapojit se do naší kampaně pojmenované Naděje v temných časech, kterou najdete jako vždy na portálu darujme.cz. Jasně, děkujeme všem, kteří už nás v této kampani podpořili. A kteří nás podporují i mimo tuto kampaň, děkujeme moc. To stovky a tisíce, a je to skvělé a úžasné. Děkujeme vám za to. V dnešním díle, jak už jsem říkal, se podíváme na třeba. Na aktivity Organizace pro osvobození Palestiny, na aktivity Hamásu, ale i radikálních uskupení vystupujících v zájmu izraelského lidu. Pokusíme se společně s naším hostem pochopit dynamiku těchto radikálních a ozbrojených skupin a zrekonstruovat širší dějiný společenský kontext, který v české debatě často chybí. Tím hostem dnes bude politolog Marek Čejka, který se dlouhodobě specializuje na dění na Blízkém východě a speciálně pak na Izrael a Palestinu. Ahoj Marku, vítej u nás ve studiu. Ahoj a díky moc za pozvání. Kdybychom měli vystupovat nějaké počátky ozbrojeného odporu na území Palestiny, případně Izraele, který nebyl spojený se státními a vojenskými aktéry, kde bychom měli začít podle tebe? Tak tady určitě důležité období britského mandátu Palestina, což je doba mezi první a druhou světovou válkou. A tady můžeme hlavně... Už ve 20. letech, ale pak hlavně ve 30. letech, vlastně najdeme předzvěst prakticky všeho, co se potom dělo v izraelsko-palestinském konfliktu po roce 1948, anebo potom po šestidenní válce po roce 1967. Třeba, co tam najdeme? Nějaké jako dřevní, dřevní organizace, které by stálo za to uh, zmínit, třeba. V tom britském mandátu tam vlastně najdeme zárodky vlastně politiky politického systému e, obou dvou stran, jak to arabsko-palestinské, tak e, vlastně tehdy židovsko- nebo sionistocko-palestinské, později i teda izraelské. A samozřejmě tam jsou taky ty radikální skupiny, vlastně začínají krystalizovat na obou dvou stranách. A já bych tady rád připomněl knížku izraelského historika Hillela Kohena, která vyšla před pár lety. A ta se jmenuje 1929, rok nula izraelsko-palestinského konfliktu. A... a vyšla česky? Nebo? Ne, nevyšla. Ne, nevyšla. Bohužel, ne, nevyšla. Bohužel nevyšla česky, ale je to vlastně z, z, takové jako zajímavé zamyšlení. Řada lidí je přesvědčena, že ten konflikt buď to začal až teda v níkem mm -hmm. e, Izraele, anebo že začal někdy prostě ve starověku nebo nebo v, během křížových výprav. Nikdy ale skončil. ano, ano, ano. A, ale ten konflikt je už vlastně trvá prakticky jedno století, ale. E, Opravdu, asi skutečně říct, že začátek je možné najít v nepokojích v roce 1929, právě za, za britského mandátu. A to mluvíme o jakým typu násilí tady v té době? Já jsem se chtěl právě zeptat, jestli je to už něco, co se blíží třeba i těm teroristickým jako praktikám, ano. Nebo, nebo co no. to bylo vlastně za typ? Jo to v podstatě zbouření se části arabského palestinského obyvatelstva proti, proti Britům, ale vlastně taky proti, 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 proti sionistům. Na které ale třeba v tomto případě tam došlo k takzvanému hebronskému masakru v roce 1929, kdy v podstatě mírumilovná, nepolitická komunita hebronských židů byla právě napadena arabsko-palestinskými nacionalisty ve městě Hebron a to je vlastně zajímavé. To je do, do určitý míry trošku taková analogie s teďka s tím, s tím 7. Hmm. říjnem. tady to bylo u vozovkách jenom několik desítek ultraortodoxních židů z té komunity, tak... To bylo jako by podobně brutální, to mělo charakter. Ale tam je zase třeba zajímavý druhá věc. Řada těch hebronských židů měla velmi dobré vztahy s, s vlastně s většinou a arabskou muslimskou hebronu a z několik stovek jich bylo vlastně jich bylo, bylo ukryto, nebo ty jejich vlastně zpřátelné rodiny, těch jejich muslimských vlastně známých tak je, tak je vlastně tak skrýly. Takže to byly takový jako, vždycky to byla v podstatě nějaká jako okrajová část jako společnosti, která dělala násilí e, a do určitý míry to tak platí, jako kdyby dodnes, jo? že to je prostě, to, to násilí je spojeno s určitou částí zradikalizovaného obyvatelstva, ať, ať už jsou to nacionalisté, nebo, nebo, nebo jsou to třeba radikální islamisté. Hmm. Hmm. já bych se ještě, dokud jsme tady v tom období mezi, mezi válkama, tak zeptal na ideologii tady toho násilí, o kterém jsem mluvil třeba při tom hebronském masakru. To byl arabský palestinský nacionalismus a tam byl takovou velmi e, klíčovou osobností velký jeruzalemský mufti Haji Amin al-Husseini, -al e, což byl v té době velmi jako neby mladý politik a zároveň klerik, e, který byl vlastně paradoxně dosazený do vysoké nábožensko-správní funkce vrchního jeruzalemského muftího Brity. A, a, zase to byla Britové na, na jinou stranu, že jo, tam dokonce ten britský komisař nebo guvernér, tak v, v, Palestině byl, byl sionistický žid, takže tam se jako předpokládalo, že jo, byla Balfourova deklarace, která jako kdyby v rámci jako britské politiky podporovala sionistické hnutí. Tak na druhou stranu tohle byla ta politika britská koloniální rozděla panuj, že oni tam rádi dosazovali v podstatě nějaký polarizující osobnosti, protože v okamžiku, kdy ty komunity vlastně se vnitřně dostaly do konfliktu, tak Britové to mohli lépe ovládat, lépe pacifikovat rozděl a panuj, když se dva perou, třetí se směje a podobně. A to jsem se právě chtěl zeptat, proč ten palestinský nacionalismus nesměřoval na tu britskou zprávu, ale právě na je v tomhle případě hebronské židy, ale ale jako vlastně na Židy obecně. Tak tady to bylo do, do jisté míry Samozřejmě tady hrálo roli, že to byl jako kdyby měkký cíl, že jo, vždycky to byl prostě to, jaký jistý druh zbabělosti, že jako kdyby útok, stejně tak, že jo, teďka tam hmm. to byl útok na kibuci, které to nebyli nějací nacionalisté. No, jestli... spíš to byli jako levicové nebo, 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 nebo liberální smýšlející lidé, kteří třeba podporovali de, demonstrace proti Mírový Netanyahu aktivisté. a podobně. Tak... Často prostě to pro ně bylo jednodušší pro ty radikály zautočit na, tady, na, na tu jako neby bezbranou jako, mm -hmm. komunitu, než se střetnou s britskou armádou, s britskou mandátní policií nebo, nebo s Haganou, jo, což byla jako tam milice toho, těch jako, palestinských e, sionistů. No a ty máš nějaké vysvětlení, proč třeba se tak dařilo jako těm teroristickým praktikám, taktikám v tom palestinském kontextu? Samozřejmě to spojeme jako s Pélo a Zamásem, ale e, asi se, jak říkáš, ty objevují i dřív dříve. Uh, proč? Do určité míry to byla trochu, uh, v podstatě to bylo v kontextu té britské politiky, že, o, že oni uh, víceméně právě v okamžiku, kdy se tam rozpoutalo násilí, uh, oni to ne, ne, vždycky byli schopni, jako kdyby Britové, kdyby spacifikovat. A pak jim to svým způsobem hrálo jako kdyby donot, protože to mohli jako deby, potlačit. A tam, tam ze začátku skutečně to bylo spíš jako kdyby eh, násilí jako kdyby ze strany těch některých jako kdyby arabských milic proti, eh, proti, sionistickým židům. Tam potom na základě toho potom vznikla právě Hagana jako, jako obraná organizace vůči jako deby, militantním arabským nacionalistům. Ono taky někdy to mělo i trochu jako kriminální podtext. A taky že někdy to mohlo pro, pro, jako potýkat, jako, prolínat pro, pro, pro krimi, kriminální a politický cíle, což taky vlastně i u toho současného teroru mm. taky máme jako často ty teroristické skupiny nebo, nebo ty radikální skupiny bojující teroristickými metodami mají jako vedlejší biznis, obchod s drogama, všechno možný nebo jako, jako, krim, jako kriminalita, ne, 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 která není motivovaná mm. politicky. Takže do jisté míry to byla jako, že Britové si tam samozřejmě hleděli svých zájmů a svým způsobem i ta obecně ta britská politika, když se třeba i podíváme na třeba současný, já nevím, Londýn a menšiny, víceméně ty komunity si tak trošku žijí svým, svým, životem, třeba daleko víc než v Německu nebo, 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 nebo ve Francii. Jako kdyby. Takže vlastně to, to, trošku součástí té britské politiky, nechat si ty komunity, ať i mají mezi sebou ty konflikty a Britové sledovali své zájmy, ale v hmm. určitý okamžik to Britům začalo právě přerůstat přes hlavu. nejdřív nej, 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 se potýkali hlavně s tím, odporem ze strany arabských nacionalistů, protože ti se taky cítili zrazeni e, po první světové válce, nebo během první světové války a řada arabských nacionalistů pomáhala Britům porazit osmanskou říši, mm -hmm. jenže mezi tím byla uzavřena tzv. Sykes-Picotová dohoda, kde de facto Britové dali ohled pouze na francouzské zájmy na, na Blízkém východě a vůbec tam nezohlednili vlastně arabské nacionalisty. Oni tehdy těm Britům pomáhali, ne že by milovali Británii, ale že předpokládali, že jim Británie pomůže nebo že Británie bude garantovat nějaký jako nezávislý arabský stát, mm. který mimo jiné měl být i právě v prostoru dnešního Izraele a Palestiny. K tomu nedošlo, takže tam potom bylo, kdyby logický, že ten. Odpor z toho arabského nacionalistického prostředí směřoval primárně proti Británii a třeba v, v případě Libanonu a Sýrie, tak, tak proti Francii. Mm -hmm. Naopak, e, sionistické organizace, nebo sionisté, byly do, do značné míry, minimálně třeba ve 20. letech, velmi loajální vůči britské politice, která samozřejmě taky lavírovala, ale víc třeba preferovala přistěhovalství židovské do Palestiny. Ale v okamžiku, kdy potom se začala situace Britů, geopolitická zhoršovala, a to, tam je třeba vzestup právě nacistického Německa a obavy právě o vzrůst německého vlivu na Blízkém východě a mimo jiné třeba německá propaganda nacistická se zaměřovala právě na, na tehdy kolonizované národy, takže včetně mm -hmm. samozřejmě Arabů. Takže Britové samozřejmě e, se snažili nějakým způsobem e, uspokojit arabské nacionalistické požadavky a třeba právě v, v té době, kdy nastala velká Imigrace do, do Palestiny z Evropy, hodně z Německa, tak potom Britové vlastně sáhli k těm restrikcím židovského přistěhovalectví. A to zase byl signál pro radikální sionistické skupiny, uh, aby začaly bojovat proti Britům. Já jsem se chtěl zeptat na vývoj, jak se vyvíjel vlastně ty podoby toho odporu. Ale vlastně, jako, jak se vyvíjeli dál po té, co už vznikl stát Izrael? Tam došlo k velké změně, protože, a teď se třeba podívejme na ty v podstatě jako kdyby nestátní nebo předstátní milice, z nich, které taky byly velmi radikální na straně palestinských sionistů, později Izraelců, ty byly vlastně integrovány hlavním pilířem izraelské armády nové, byla Hagana, vlastně ta byla spojená s levicí, s Davidem Ben-Gurionem a lidí kolem něho. Takže ty neorganizované Ale... mimostátní milice se vlastně stávají právě ano, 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 ano na základě Hagany a do té je zaintegrován Irgun a taky někteří členové toho skupiny Lechy, což byl takzvaný Šternův gang, k tomu se ještě klidně můžeme vrátit, protože to je hodně, hodně zajímavý téma. Na straně palestinské tam je velká, dochází vlastně k velké změně, protože z velké části toho mandátního palestinského obyvatelstva se stanou uprchlíci, kteří jsou v podstatě rozpříleni Jednak na západním břehu, který se dostane pod zprávu Jordánska a v, ještě daleko větší počet uprchlíků se ocne v Gaze, která je zase pod zprávou Egypta, ale mnoho taky se ocne, nebo potom později i do Libanonu se dostanou, do Sýrie a i do některých vzdálenějších zemí, typu třeba Kuwaitu a podobně. Po, poměrně málo do Egypta. Tam vlastně ta egyptská politika vlastně do, do určitý míry drží ty lidi, ty uprchlíky v Gaze vlastně a, a nepouští, je, nepouští je dál. A tam vlastně potom dojde k takové přetržce, protože jak je to palestinské obyvatelstvo rozptýlené, tak taky se vlastně nedaří artikulovat ty politické požadavky. Samozřejmě řada z těch uprchlíků se snaží se vrátit zpátky, ale není to nějak jako kdyby koordinovaný. Tam do určitý míry toho třeba využívá právě Egypt v 50. letech a organizuje nějaké jako palestinské skupiny nebo je vyzbrojuje. Ale tam je taková, jako dá se říct, arabská studená válka, která je hlavně mezi Egyptem a Jordánskem a to jsou velmi důležití, jako kdyby, aktéři. Na jejich území taky jsou obrovský palestinský komunity. V případě Egypta je to teda hlavně, nebo v podstatě jenom Gaza, ale v případě Jordánska je to velká část jordánského území, velký, velký města. Jordánsko je vlastně jako konzervativní monarchie v podstatě víc na straně západů, v tomto kontextu dokonce Británie, protože to byl taky britský mandát. Tam třeba ještě zajímavý, do 50. let vedou třeba Jordánskou armádu britští generálové, nebo, nebo, Jordánci, kteří bojují v roce 48 proti vlastně už Haganě nebo izraelské armádě, tak jsou taky vedený britský byveliteli, to je taky jako velmi, mm. velmi, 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 zajímavý. Když se ten Egypt byl teda na druhé straně tým, barikády, studené války. Egypt a Jordánsko si vlastně hrají své politické hry a Egypt se daleko, tam taky to není úplně jednoduchý, ale tam se dostane vlastně k moci, je svržena monarchie, která je pro dostane se k moci násir, nebo, nebo jako kdyby skupina důstojníků, kde pak začne dominovat násir, který se potom stane teda vůdcem Egypta, nebo prezidentem Egypta, mimo jiné je extrémně populární, extrémně charismatický má takovou teda samozřejmě velmi specifickou proti, proti, proti jako imp, imperiální politiku zaměřenou hodně proti Británii a Francii. Ale tam taky třeba ze začátku vůbec není jasný, jestli se víc přiblíží sovětskému vlivu nebo, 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 nebo americkému vlivu. Takže tam on do, do, jisté míry si toho je vědomý a licituje a tam o tom vlastně převáží ten sovětský vliv, protože mh, sověti jsou ochotní zafinancovat výstavbu asoanské přehrady a američané od toho couvli a, a, sověti tady tím, tímto se vlastně dostali na vrch a získali jako kdyby, na, na svou stranu. Takže tam v podstatě jako probíhá jako kdyby, pro, taková jako malá studená válka hmm. v kontextu pro západní, víc pro západní Jordánsko a víc pro sovětský jako Egypt. Ale, a, a co to znamená pro tu palestinskou jako radikální scénu? Tohle soupeření. Tam je třeba zajímavý, že právě v 60. letech a s tím je spojený vznik organizace pro svobození Palestiny, to je rok 1964, tak v tom počátečním období se dá dokonce říct, že vlastně ta OOP, která v podstatě tam je nějaký jako ústavující sněm v Káhyře, ale pak se to ještě koná v Jordánském spravovaném východním Jeruzalémě, další takový jako důležitý zakládající, jako moment. A egyptiané vlastně až do šestidenní války, co znamená od roku 64 do roku 67, víceméně využívají OOP jako nástroj proti, proti Jordánsku. Takže OOP vlastně vzniká původně z těch jakoby Egyptská proxy, nějaká organizace? Dá se to do jisté míry tak říct. Tam dokonce vůbec v té době jméno Jasir Arafata z OOP není není spojené. Jasir Arafat už v té době má svou organizaci Fatah, hmm. která vzniká dokonce dřív než OOP, na konci, na konci 50. let. A Jasir Arafat v podstatě. Ovládne prostřední sebo společně s Fatahem, ovládne OOP až po šestidenní válce. To znamená až v okamžiku, kdy Egypt zažívá obrovské vlastně, jako kdyby oslabení po hmm. prohře, po, po té jako nejbrutálnější jako prohře vůbec asi ve 20. století, co utrpěl během, během šestidenní války. Takže to znamená i oslabení egyptského vlivu v Jordánsku, a naopak ty, ta, ta OOP potom už i jako s Arafatem, který vlastně s Fatahem vstoupí do řad OOP, tak OOP je najednou daleko více, daleko více autonomní a daleko méně závislá na, na, na egyptské no. politice. – Takže v 64. vzniká PLO, nebo České organizace pro osvobození Palestiny. Já se chtěl zeptat, jak se vlastně militarizuje se od začátku, jaký používá metody boje? – Za začátku skutečně spíš ta OOP slouží jako ta proxy Egypta uh, vůči jordánskému režimu, samozřejmě je tam, je tam velmi velmi jako kdyby militantní retorika uh, proti Izraeli a za osvobození celé Palestiny a, a podobně. Ale, a ta ale ta největší vlastně jako kdyby vlna militantnosti uh, OOP a frakcí, protože OOP byla vlastně jako zastřešující organizace, anglický Umbre Organization, deštníková organizace, uh, řady palestinských frakcí. A potom v roce 67, kdy Egypt oslabil v důsledku šestidenní války, tak i vlastně ov ovládl Fatah, nebo nejsilnější frakcí se stal Fatah, ale zdaleka nejedinou, byla tam celá řada ještě různých dalších uh, které byly více a nebo méně blízké Fatahu. A tam třeba určitě stojí za to zmínit Lidová fronta pro osvobození Palestiny nebo Demokratická fronta pro osvobození Palestiny, což byly radikálně levicové organizace, které byly daleko víc třeba ovlivněny sovětským svazem, o případně maoismem nebo obecně sekularismem levicovými ideologiemi, protože v té době tady těchto skupin byla celá řada a byl to svým způsobem taky, bylo to kontext jako kdyby studené války sovětského, sovětského vlivu a takže ty potom se třeba vymezují vůči, vůči Fatahu a v polovině 70. let. Arafat v podstatě přechází od jako přímé podpory jako militantních aktivit víc k diplomacii. To neznamená samozřejmě, že by stále jako nebyl zapojen i do, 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 do militantní činnosti nebo teroristických aktivit, jako fatahu, ale, ale ta, jeho, ta jeho strategie se jako postupně mění a když to tady ty levicové, nebo radikálně levicové organizace tady s tímto kurzem nesouhlasí a chtějí stále vlastně se trvat v militantním boji, jako o zbrojení, nebo teroristických metodách proti, proti Izraeli, únosy, letadel, taky s, tímto tím obdobím je hodně spojený jméno Lejly eh, Leily Chalídové, jako, dělby, takové, jako legendární ikonické radikálky tady, tady, tady z, z jedné z těchto organizací. A je tam spousta dalších ještě frakcí, některé jsou potom tam zase třeba hraje roli navázání víc třeba na syrský režim nebo na, na Irák a potom později na, i na, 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 jako anebo tam jsou hraje a štěpení těch organizací eh, organizací v rámci OOP různý osobní jako deby, antipatie. Takže samozřejmě Arafat je vždycky dosti, jako kdyby, dá se říct, autoritativní, ale na druhou stranu není, není, schopný úplně kontrolovat tady v tomto kontextu pořád do jisté míry roztříštěnosti palestinské scény, tak ne, není schopný úplně jako kdyby, kontrolovat. A je tam i militante, kteří se výraní proti němu. Typicky třeba Abu Nidal, který ho dokonce vlastně organizuje atentát na Arafata. Piko, továrna na lži, hrdinové kapitalistické práce v Evropě, tři knihy, které za poslední rok vydalo nakladatelství Alarm. Pokud tyto knihy ještě nemáte, pořičte si je na e-shopu Deníku Alarm. e-shop.denikalarm.cz A ty jsi tady mluvil o únosech letadel, zajímají rukojmích a tak dále, ale hlavně v souvislosti s těmi jakoby radikálně levicovými a skupinami. Byla to tedy jako nějaká věc, která byla spojena s nimi a ten, třeba ty taktiky Fatahu nebo mm, obecně OOP? Pro organizace pro osvobození Palestinu se snažila postupovat nějak jinak? Nebo? Vlastně po, po té šestidenní válce to už Izraelci ovládají, okupují západní břeh, který teda do té doby nebo před šestidenní, šestidenní válkou byl kontrolovaný jordánskou armádou, takže se zase tam trošku mění, mění situace. Palestinci tehdy, Arafat a další organizace mají základnu v Jordánsku. Tam, tam je důležité město Karame, poblíž řeky Jordán na, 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 na Jordánské straně, odkud zase ty Arafatovy skupiny nebo na Arafata navázaní militanté podnikají vlastně infiltrace na západní břeh a ho případně dále dále do, do Izraele. A tam tam dojde k takovému, jako Arafat to nazýval, bitva u Karame. Šlo spíš o takové ve skutečnosti menší střet kdy jo, zase ta, ta, ta taktika byla, eh, palestinci nějakým způsobem provedli infiltrace, někde prostě udeřili, vrátili se zpátky. No. A většinou odpovědí bylo, že izraelská armáda často jako kdyby pronásledovala palestince až na jordánské území. A tak tomu bylo i v tomto případě. A tam se e, Arafatovi a jeho mužům vlastně podařilo nějakou dobu vzdorovat e, e, vůči izraelské armádě, zničili několik izraelských tanků, ta, pak se do toho ještě zapojila jordánská armáda a Izraelci se kdyby, stáhli. Bylo také kdyby, menší střetnutí, bylo tam skutečně několik desítek mrtvých, e, daleko víc tehdy i na palestinské straně, ale to, vlastně že se mh, izraelská armáda stáhla, což nebylo úplně obvyklé tady v těchto podobných případech, tak to Arafat prohlásil za velké kdyby, vítězství a udělal z toho legendu. Legendární bitvu. A je skutečně pravda, to byl jako fakt pro něho propagandistický PR docela velká, velký přelom. On se potom dost brzo dostal třeba na titulní stránku časopisu Time, jako muž roku. A skutečně začalo se vít ta vůbec taková ta jeho ikonická podoba Arafata s černými brýlemi v palestinské kufí tak ta se potom stala jako by, takovým symbolem prostě i z mnoha úhlu pohledu jako kdyby, na, na, na jako by, palestinskou věc, jako hodně symbolickou věcí. A ještě můžu poslední otázka na, tu, na Fatah a možná i na organizaci pro spození Palestiny. Právě souvislosti s těma radikálně levicovými skupinama, protože je jasně jako měli asi agendu. A jako měla agendu teda tato organizace, jako jestli tam jaký jakoby, ideový, jdeme tomu náboženskou ideové složení jako lidí prostě bylo třeba ve Fatahu a jakože co to vlastně bylo za lidi. Jo, že vlastně asi to nebylo, že nábožensky bylo to sekulární prostě nějaký, jako, nějaká iniciativa, ale jako jak by se to dalo popsat? ty levicové organizace byly už jak je, zřejmě byly daleko víc jako ideologický v kontextu různých levicových, radikálně levicových doktrín, když to v Fatah byly daleko víc pragmatici. Samozřejmě mohly tam být i, byly tam různý proudy, které mohly mít třeba blíž právě k těm levicovým, ale hmm. mohly tam být i, jako kdyby, Arafat sám třeba byl muslim, ale rozhodně nebyl islamista. On prosazoval ideu palestinského národa, který je stvořený nejenom muslimy, byť samozřejmě jako jednoznačně reflektoval, že muslimové představují dominantní složku palestinské populace, řada z nich ale velmi sekularizovaných, ale taky vlastně akceptoval velmi otevřeně palestinské křesťany mm -hmm. a, a dokonce i nesionistické židy. To je taky docela, docela jako zajímavá kapitola a to třeba ještě hodně později, je o hodně později, ale tady, tady třeba bylo zajímavý spojenectví některých izraelských Levicových intelektuálů, třeba z OOP, tam snad dokonce jednu dobu jede, měla, ne, ne přímo fatách, ale jedna z těch levicových organizací, tak její mluvčí byl, byl nesionistický levicový žid. Mm -hmm. Mm -hmm, mm -hmm, to je no, no je, že my jsme se tady rovnou bavili o tom, že OOP využívala terorismus při prosazování svých cílů nebo nějakým způsobem vesnazením, nevím, vystrašit třeba ty, ty soupeře. A zase jako, tam nebyla žádná jako diskuze, nebo ten prostě ten terorismus byl rovnou. Jasný, jasně, že ho budou používat. Jakoby, jakým způsobem to třeba obhajovali, to využívání terorismu? Tak pro ně to, samozřejmě to, oni, oni to oni to neoznačovali jako terorismus, ale jako boj za osvobození své vlasti. Uh, určitě ta argumentace byla, jako kdyby, uh, různá, ale, ale pravděpodobně ten, ten teror, kterýho si samozřejmě museli být často vědomi, tak uh, asi byl zdůvodňován nějakým jako vyšším cílem, prostě hmm. osvobození vlasti a Často taky ty útoky skutečně byly směřovány třeba na izraelskou armádu. Takže tam, to se to, není asi, tam ale... se to ano, tam se to může, samozřejmě těch definicí terorismu je víc, někdo to tam zahrnuje, někdo, někdo nikoliv, ale tam se to spíš blíží, jako kdyby tomu, jako kdyby odporu vůči, vůči okupaci. Nebo, nebo... ale, ale u... takže útoky, ale útoky na civilní tak, tak, jak docházelo, tak, jak k ním docházelo, nebo oni tam třeba někde prostě něco zaminovali, teďka tam na to najel třeba izraelský školní autobus, zahynuli děti, jo, se, a, a, pak potom některý ty ultra skupiny, ale to až zase třeba v pozdější fázi na severu, když už se infiltrovali víc z Libanonu, tam vlastně ještě zajímavý, tam pak došlo v Jordánsku na začátku 70. let tzv. černému září kdy v podstatě ty palestinské skupiny, a zase tady to byly hlavně ty aktivity těch radikálně levicových, chtěli vyloženě svrhnout ten královský režim, jako z jejich pohledu reakční, a vytvořit tam nějakou jordánskou lidově demokratickou republiku, což tehdy už jako kdyby pro jordánského krále jako kdyby byla, byla poslední kapka a tam došlo vlastně k takovému otevřenému střetu, kdy vlastně jordánská armáda zdecimovala část jako kdyby těch, těch militantů palestinských a, nebo, je, nebo je prostě pozatýkala. Uh, byl to skutečně se. Jako závažný konflikt, jako stovky nebo tisíce jako ryby, mrtvých. A to potom vlastně vyústilo, že v podstatě OOP, nebo ty ty frakce OOP, hlavně ty, ty levicový, ale i včetně Fatahu v podstatě museli nebo byli nuceni stáhnout a tehdy vlastně jako kdyby do Libanonu. Mm -hmm. Což ale neznamená, i tak vlastně zůstala v Jordánsku obrovská palestinská útečenecká komunita. Ale tam v podstatě ten jordánský režim vlastně, uh, vlastně, dbal na to, aby bylo jako velmi, velmi jako kdyby depolitizovaná, nebo aby tam nedošlo k něčemu podobnému, jako bylo, jako bylo to černé září. Takže potom hmm. vlastně, jako kdyby se to těžiště toho konfliktu mezi Izraelem a Palestinci přesunulo od té jordánské hranice a řeky Jordán na uh, libanonskou hranici. Takže tam potom se daleko víc zostřila situace na severu Izraele, ale pak samozřejmě taky při těch izraelských odvětách v jižním Libanonu, kde se to nedotýkalo samozřejmě jenom Palestinců, tam byla řada palestinských táborů prchlíckých, ale dopláceli na to i lokální šítské obyvatelstvo a pak vlastně došlo v roce 1982 k té izraelské invazi do Jižního Libanonu, která byla vlastně zdůvodněna tím, že tam chtějí vlastně zlikvidovat ty palestinské radikální frakce, hmm. což se jednak nepodařilo, a jednak potom, když se Izraelci o, o nějakou dobu později tam stahovali, tak už tam existovalo hnutí Hizbalách, takže to mm -hmm. byl ještě takový další velmi výrazný aktér, který se tam objevil. My jsme tady hodně mluvili o OP, ale taky o, o Fatahu. se nám mohl třeba říct nějaký největší milníky spojený třeba s těma dvěma organizacemi nebo i s jinýma organizacemi od, dejme tomu, 60. let dál, tak mm -hmm. co by to bylo za události? Fatah vlastně vzniká na konci 50. let, už 59, OOP vzniká 64. Po uh, roce 67 dochází vlastně k, vstupu uh, vstup Fatahu do OOP. Fatah od té doby vlastně ovládá, uh, nebo je tou nejsilnější složkou organizace pro osvobození Palestiny. Arafat je, je vlastně tehdy už se stává jasným, jako kdyby uh, ne, ne, nejvýraznější osobností palestinské politiky, zároveň radikalismu. Pak je tam, tuším, rok 74 a v podstatě posun té Arafatovy politiky. V té době taky, tuším, OSN uznává Organice pro osvobození Palestiny jako, pozor, pozor, jako, kdyby má získává pozorovatelský status hmm. v OSN. Pak, je, pak jsou tam ty začátek těch 80. let a vlastně konflikt Izraele a palestinských frakcí v Libanonu, který v tom roce 82 vyústí v to, že Arafat je nucený opustit v podstatě ty, to jádro Blízkého východu, tam bylo to... Arafat je nucený opustit eh, tehdy jako kdyby eh, Beirut, což znamená, on byl pořád, buď byl v Jordánsku, byl v Libanonu, to znamená velmi, vel, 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 velmi blízko jako kdyby eh, Izraele i Palestině A je nucený vlastně v, v kontextu jako kdyby e, e, emigrovat do Tuniska. Takže najednou je prostě několik tisíc kilometrů vzdálený e, od toho přímého dění na západním břehu a v Gaze. A právě to je doba, kdy tam jako kdyby, začínají krystalizovat nový jako kdyby, struktury, nové osobnosti, organizace, které už nejsou jako kdyby, na Arafatovi tolik, tolik závislé. A Arafat samozřejmě se nad nimi nějakým způsobem snaží udržet kontrolu ale ne, vždycky se mu to daří. Izrael teda měl vlastně od začátku, dá se říct, ale během 50. let, 60. let vznikají různé organizace, které jsou zaměřené proti němu, velmi nepřátelsky. Tak jak na to Izrael reagoval? Tam už je to potom prostřednictvím vlastně aktivit izraelské armády. Já jsem to tady uváděl na tom příkladu třeba toho výpadu ke Kramé. Aha. Tak nějakým podobným způsobem vlastně tvrdé izraelské odvety za pomoci armády, tanků, letectva, pěchoty, uh v 50. letech taky vznikaly nějaké jako kdyby speciální vojenské protiteroristické jednotky. má ta legendární jednotka 101, která byla potom nakonec tak jako brutální, že ji zase izraelští mm. izra izra politici rozpustili. Tam je potom s tím třeba spojeno jméno Ariela Sharona k pozdějšího... – S tou jednotkou? Poli – Ano, s tou, s, tou, s tou jednotkou. A ten potom jako kdyby jednak stoupá v armádě, potom takový jeho jako armádní vrchol je rok 73. Kypurská válka a pak už se stává politikem No ale my jsme tady na začátku avizovali, že ty radikální ozbrojené skupiny militantní nevznikají jenom v Palestině, ale také v Izraeli. Zajímá mě, kdy a proč? Tam jednak, to byla ještě ta období toho mandátu, ale to samozřejmě bylo před vznikem Izraele. Jo. Do určité míry se na to někdy některý, ale spíš už třeba politický nějaký jako organizace, tam je dokonce jako zajímavý v, i třeba v 50. letech existují nějaké jako na organizace radikální, které jsou nějakým způsobem vychází právě z toho odboje sionistického v době britského mandátu a likvidují třeba vnitřní nepřítele. Nebo se určitými třeba aktivizovali ultraortodoxní židé, ale to zase není většinou spartícím způsobem. Tam šlo spíš o nějaké jako děby, útoky na jako děby, nějaké jako sekula, sekulární uh, Izraelce, ale, ale většinou to jako děby, ne, nekončilo smrtí, ale třeba to bylo spíš jako blízky nějakému jako chuligánství a podobně. A je to taky jako zajímavá složka toho radikalismu, ale většinou ne jako děby, s letálními důsledky Uh, takže jestli to chápu správně, tak ta vlast, ty radikální militantní skupiny v Izraeli byly zaměřeny spíše na takzvané vnitřní nepřátelé, než že by řešili třeba Palestince nebo okolní arabský státy. Ano, v té době spíš s jako, mm, palestinci se potýkala izraelská armáda. Ale tady je to velmi zajímavé a to byly právě různé osobnosti spjaté třeba s tou Šternovou, s tím Šternovým gengem Alias Lechy z toho mandátního období. Tam byl jednak velmi zajímavá kauza uh, atentát na Rudolfa Kastnera, což byl vlastně uh, sionistický činovník uh, v Hortyovském Maďarsku, který potom uh, po převzetí moci uh, vlastně nacisty vyjednával přímo s Eichmannem o záchranu uh, malé části jakoby, maďarských židů, což se mu jakoby, podařilo tam byl zorganizovaný vlastně speciální vlak, který několik set židů zachránil, ale právě protože vlastně komunikoval nebo to vyjednával právě s nejvyššími nacisty, tak on byl jako tady těmi, tady tou izraelskou částí vlastně té radikální izraelské politické scény. To má být ultrapravice, ale někdy dokonce jako ultralevice. Tam v té šternově skupině se to jako kdyby kombinovalo dohromady. To je hrozně, mm -hmm. to je hrozně zajímavý tak oni vlastně zhledali, že, že podepsal pakt s Ďáblem a, a, tudíž na něho zorganizovali úspěšný atentát, jehož důsledku potom uh, podlehl. Ale pak je tam ještě jedna hrozně zajímavá věc, která má vazbu na Československo. V 50. letech probíhaly vlastně ve tehdy v gotvaldovském nebo stalinistickým Československu jako neví, antisemický procesy se Slánským a byla to ještě řada dalších antisemických incidentů, něco podobného se dělo v Sovětském svazu, takže tam byly útoky zase tady těchto stejně, stejně jako ideologicky zabarvených eh, radikálů izraelských na na, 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 so, vlastně na so, sovětskou diplomatickou misi a dokonce i na československé tehdejší jako kdyby eh, velvyslanectví, nebo na Českou, československou diplomatickou misi eh, v Tel Avivu, takže to je to je, to je zajímavý. A jak se to vyvol dál, vlastně tady tyhle organizace, eh, tohle mluvíme o 50. letech, jako myslím izraelský militantní organizace, se později? Jestli se, jestli se sformovali pak tomu nějaký jako významnější? Tady je velmi důležitý období po roce 1967, po šestidenní válce, kdy vlastně Izrael obsadil řadu území, včet, jak jednak teda těch součástí té bývalé britské Palestiny, to znamená západní břeh a pásmo Gazí, ale taky tehdy Sinaj a Golanské výšiny. To potom jako kdyby zajímavý. Ona tady, ta válka, přestože samozřejmě byla provedena jako izraelskou sekulární armádou a ty vlády tehdejší byly levicové, tak jako kdyby určitá část izraelského politického spektra a určití v podstatě náboženští a pravicoví aktivisté si tady toto vykládali nábožensky, jako nějakou součást v podstatě nějakého jako neby, božího plánu, a přiblížujícího se jako, neby, jako neby božího království a v podstatě jako kdyby to mělo jako kdyby, jako že, eh, to, to, jsou ty, jako kdyby, ty jejich interpretaci, to je právě ten, to jsou ty části toho takzvaného velkého Izraele, které nám Bůh teďka nyní vrací a my tomu musíme jako kdyby, na pomoci. Takže s tím je spjatá s tím, s tím je zpětá část izraelských nebo židovských aktivit na, na, těch okupovaných územích. Říkám jenom část, protože to osadnictví do, do určité míry byla i jako kdyby, normálně vládní politika, která začala být prosazována Dokonce levicovými izraelskými vládami. Ale tohle byla jako trošku jiná sorta těch osadníků. Ti v podstatě neosídlovali e, ty území nebo ne, ne, nestavěli osady tam, kde e, k tomu dala nějaký nějaké jako pokyn e, izraelská vládní politika, ale v místech, které oni se domnívali, že nějakým způsobem souvisí s dějinami židovského národa tady v tomto území. A to často právě třeba bylo e, ne blízko izraelské hranice na západním břehu nebo nebo v Gaze, ale ale bylo to třeba uvnitř. bylo to jako vzdálenou třeba 10-20 kilometrů v palestinském jako dby, vnitrozemí. A tam, tam jako dby, oni často jako dby, ozbrojení teda, jako dby, začali s výstavbou jako dby, nějakých provizorních přístřežků, které se potom snažili nějakým způsobem z nich udělat nějaké jako dby, trvalé osídlení. Někdy v tom třeba opakovaně bránila izraelská armáda, to je jako, že s argumentem z bezpečnostních důvodů, tady nemůžete stavit, tady na vás budou útočit palestinci, ale dost často se podařilo tady těm jako neby, osadníkům, a ti byli spojeni, taky to bylo jako zase takový jako fenomén guš emunim, to bylo jako neby, osadnické mesianistické hnutí právě ze 70. let, který tady jako zaštiťovalo tady tyto, tady ty, ty tyto, tyto aktivity, no. jenže v 70. letech se dostala k moci jasně izraelská pravice, e, Menachem Begin a vlastně strana strana Likud a ta v podstatě začala otevřeně podporovat, a i tady tento segment těch jako osadníků těch těch jako náboženských takže taky ta pravice v té době se ještě daleko více, jako kdyby propojila zna, uh, Izraelská sekulární pravice se daleko víc propojila s, ná, s, s náboženstvím a s, a s náboženským fundamentalismem, takže to je taky velmi zajímavý. A to vlastně, co sledujeme dneska, třeba ty radikální osadníky, to tím svým způsobem navazují právě tady na, tady, na, tady, na ten étos, který začal v těch 70. V těch 70 letech uh, za Begina. A ve stejné době začíná uh, se rozvíjet jako náboženský nějaký radikalismus i na druhé straně, který v Palestině známe zejména pod uh, jako hnutí Hamas. Je jeho představitelem. Můžeš popsat nějak jeho vznik? Nebo ten kontext toho vzniku Hamásu? Určitě. Je vlastně docela zajímavý, že o něco dřív vlastně vznikly ty židovské fundamentalistické skupiny, což zas bylo dané prostě jine, tou šestidenní válkou hodně. Tady je ještě zajímavý, ještě než vznikl Hamas, nebo nějaký, jako neby, ano, zárodky Hamasu tady máme už v 70. letech, ale nemenuje se to Hamas. Za chviličku se k tomu dostaneme. Vzniká ještě třeba palestinský islámský džihad. Ten vzniká vlastně na, jestli se dobře vzpomínám, na přelomu 70. a 80. let, jako radikální, radikálně islamistické hnutí, inspirované Egyptským islámským džihádem. A ta skupina Islámský džihád, to pořád existuje? Dneska? Ano, ano, ano. Je to, je to v podstatě, podstatě stejné. Ano, ano, Je, je to v podstatě to navazuje na, na činnost tady té stejnojmené organizace, která má kořeny už vlastně na konci 70. let a je v podstatě ideologicky velmi podobná Hamásu. Jenže právě, co je u Hamásu specifický, a to se právě teďka o tom můžeme, to je asi vhodný okamžik to zmínit, Hamás vlastně. Ty, nebo ty kořeny Hamásu nejsou, v podstatě jako militantní organizace, ale spočívají spíš jako kdyby v takovém sociálně charitativním hnutí, inspirované vlastně právě isla, islámským jako kdyby, sociálním cítěním nebo přístupem. A vzniká v 70. letech v pásmu Gazy, kdy vlastně v 70. už je samozřejmě Gaza okupovaná Izraelci a Izraelci samozřejmě rozhodují, jako kdyby, nebo třeba koho autorizují, která organizace bude zaregistrována nebo, nebo nebo nikoliv. A tady vzniká kolem charismatického duchovního, Šejcha Ahmada Jasína, vzniká organizace, která se nazývá Islámské centrum a která vlastně po vzoru uh, uh, egyptského muslimského bratrstva, což byla taková fakt taková archetypální islamistická organizace už vlastně z konce 20. let, která pak zapustila kořeny v řadě uh, částí muslimského světa, tak tady v této době vlastně, nebo ten ten, ten še, še vytváří v podstatě jako, jako, jako buňku nebo buňko inspirovanou uh, muslimským bratrstvem. Ale tady, tady, jde hlavně o tu, jako kdyby, o spíš o tu jako kdyby, sociální, sociální jako kdyby, aktivity toho hnutí, snaha o pomoc jako kdyby, té uprchlické komunitě v Gaze, zlepšení její sociální situace, protože prostě Gaza na tom byla vždycky výrazně, nebo to obyvatelstvo v Gaze na tom bylo vždycky výrazně hůř než obyvatele západního břehu. A tady zase to je taky taková, zase podobně jako Britové měli tu svou politiku rozděla panu, a snažil se vyvolávat nějakým způsobem, nebo využívat spíš jako nepokoje mezi těmi komunitami, tak Izraelci tady v tomto, v tomto vlastně pokračovali dál a té době samozřejmě pro Izraelce byl nepřítel číslo jedna Arafat, OOP, Fatah a ty jako další frakce, ti sekularisté, kteří byli nějakým více či méně jako podporováni tím východním blokem a sovětským svazem, byť, jako Arafat sám byl spíš jako pragmatik v tomto ohledu, ale je, je, pravda, velmi často několikrát navštívil sovětský svaz a v Československu a od Husáka dostal řád Bílé holva a, a, teda, a teda. Ale, ale, ale on to spíš dělal z pragmatických důvodů. Mimo jiné Arafat, jako jeho první kontakt s západními politiky, tak byl s rakouským kancléřem Bruno Krajským v 70. letech, který vlastně sám byl tak jako neby sociálně demokraticky smýšlející rakouský žid, který se příliš neměl rád s Goldou, s Goldou Mejrovou a vlastně nějakým způsobem se začal jako trochu angažovat právě v té palestinské kauze, nebo byl schopný komunikovat třeba právě s palestinci. Takže takže myslím, že jako by tam byla nějaká motivace ze strany státu Izrael podporovat Hamas proti těmhle organizacím. To jen, teď, jenom připomínám, to ještě nebyl Hamas, to byla, ta, to byla organizace to islámské centrum, která se prezentovala mm -hmm. jako charitativní. Nicméně v 80. letech, což je celý 70. týkající. A, a když říkáš prezentovala, tak to znamená, že Nebyla ve skutečnosti? Nebo byla. Nebyla. Ne, ze začátku opravdu nebyla. Ze začátku skutečně prováděla hlavně sociální práci, ale pak od osmdesátých let se vlastně začínají objevovat ne, nějaké jako zprávy o tom, že ta, že ta, organizace se začíná jako neby, militarizovat a začíná jako připravovat nějaké jako ozbrojené, ozbrojené aktivity. A k tomu potom vlastně dojde naplno během palestinské první intifády, která vypukne na sklonku roku 87 a pak hlavně v roce 88, kdy vznikne organizace Hama, která už se jako nebě nazývá Hamas, která naváže na toho islámského centra, ale zároveň se prezentuje jako islámské osobozenecké, e, dá se militantní hnutí. Ale pořád vlastně má v sobě zaintegrovanou i tu i tu, jako kdyby, tu civilní jako kdyby, složku. Takže i z toho důvodu je vlastně od začátku nutné chápat Hamas, že, že má jako kdyby, různé podoby. A většinou samozřejmě na, na západě, nebo v našem kontextu se mluví o, tě, o těch radikálech, ale daleko méně třeba jako kdyby, o té původní složce, která třeba jako kdyby, vůči palestincům vykonává, jako kdyby právě ty, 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 sociální, ty sociální aktivity a tím vlastně získává i tu popularitu. Ten islámský džihad, který už v té době existoval, je víceméně pouze radikální organizace vykonává pouze ty teroristické útoky, ale nemá to, nemá to civilní křídlo, takže on je vždycky daleko méně populární a menší. Ne, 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 nežal, ne, a, a menší ano, ale také vlivný. Alarm už deset let reprezentuje své čtenářky a čtenáře v české společenské debatě. Pomozte nám udržet tento výrazný hlas na české mediální scéně a podpořte Alarm v narozeninové kampani. Odkaz najdete na našem webu nebo na portálu Darujme.cz. Alarm. Naděje v temných časech. No často se mluví o tom, že Hamas ze začátku podporoval sám Izrael, případně spojené státy. Je to pravda? Jak to vypadalo a jaký byly důvody ty podpory? Takhle bych to rozhodně neřekl. Tam se spíš skutečně jedná o ty, o ty 70. 80. léta, o, ten, o toho jako předchůdce Hamasu, kdy to zase nějakým způsobem Izrael... A takhle, to, Zase tady potřeba říct kontext. Je studená válka, že jo, ty osvobozenecké hnutí, včetně Arafata, ale taky v řadě prostě jiných zemí, ty nacionalisté jsou nějakým způsobem ty dekolonizační hnutí, jsou podporovaný víc, jako kdyby, sovětským svazem. Na druhou stranu Spojené státy využívají kohokoliv, kdo jde proti sovětským zájmům. Takže jsou to prostě různý kontroverzní latinsko ultrapravicové ultrapravicový chunty, tak se tak... A nebo potom později třeba i do určitý míry Taliban, tak, tak, tak využívají islamisty. A tam je to zase potom nejvíc vidět právě v Afganistánu, kdy vlastně ten tamní prosovětský režim a potom sovětská armáda, jako kdyby v Afganistánu, tak vlastně Američané podporují ty dá se velmi radikální hmm. muslimské, jako kdyby muďáhidy mujah, afgánské v boji, v boji proti ním. A přesně tady potom z těchto lidí, nebo z části nich, jako kdyby vzniká později Al-Qaida další organizace, ti tzv. džihadističtí turisté a mm -hmm. zakladatelé řady jo, v, Bos v, Bosně, v Čečensku, ano. těch jako, kdyby, skutečně jako radikálně islamistických organizací a potom i vlastně islámského státu. Jako, no. Ale tohle, tohle je trošku jiný, jiný jako kdyby, prout, ale je to taky je, jako kdyby, islamismus nebo radikální islamismus, byť vycházející z jiných kořenů. A prostě nepřítel mého nepřítele je mým, mým přítelem, takže v té době se mm, američané a jejich spojenci jako Izrael příliš nedívají nebo ne, nedokáží si představit, co tyto organizace budou dělat v budoucnu a, v té době v podstatě jako kdyby, svým způsobem je, je možné tyto organizace využít jako kdyby pro západní zájmy. Takže i třeba v Syrii, bylo muslimské bratrstvo, který bojovalo proti režimu Hafize Asada, otce toho současného prezidenta, taky mělo jako kdyby, do, do určitý míry západní podporu. A, ale asi nejtypičtější je ten, ten Afganistán, tím Mujahide a to, což do, do, do značné běry byli hlavně Afgánci, ze kterých potom třeba vznikl ten Taliban. A pak tam přišli ty džihadističtí turisté v úvozovkách a tam to byl třeba právě Bin Laden, šejch Azam a řada dalších. A to byly potom, jako kdyby, to byli arabové vlastně, to nebyli Afgánci, to byly jako arabové, kterým přišli pomoci a to, ti potom jako kdyby, jsou jako kdyby pilíř takové té džihadistické internacionály, která jako kdyby Potom ústupu uh, Sovětského svazu z Afganistánu, tak jako pro ně je to prostě jako vítězství. Oni se, sami sebe považují za vítěze nad Sovětským svazem, jako nevidí ten kontext, ale samozřejmě ten Afganistan byl důležitý, to je to je, jako neby pravda, ale oni ale jsou tím neskutečně nabuzeni a pak vlastně, eh, že jo, končí jedna, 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 vlastně končí studená válka, ale oni se potom velmi rychle chtějí zapojit do dalších konfliktů, právě Jugoslávie, Čečensko a další. A jako vlastně teda Hamas vzniká na konci 80. let a do akce proti Izraele pouští podle mě úplně nový typ terorismu, tak jestli nepletu si, je to tak, že, že ten terorismus, který používají, je jiný, než používali předchůdci Tak v, v čem se liší a kde se bere vlastně tady ten typ terorismu a jak, o jaký typ terorismu jde? má o sobě dává vědět potom hlavně dá se říct až v polovině 90. let a je tam vlastně ta jeho taktika sebevažených atentátů, což je jako, nová, jako poměrně nová nová věc, kterou třeba ne, ne, neuplatňovaly ty nacionalistické skupiny a Hamas se hodně vyhraňuje proti mírovému procesu. Do určité míry to také souvisí s tím, že vlastně hlavním partnerem Izraele se stane právě OOP v čele s Arafatem. A Hamas je v podstatě jako neby na, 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 vedlejší koleji. A de facto jeho cílem je sabotovat mírový proces, což je svým způsobem velmi podobný cíl, který mají i některé jako deby, židovské radikální osadnické organizace, které se obávají, že v okamžiku, kdy ten mírový proces by dosáhl vytvoření samostatného palestinského státu, tak by to znamenalo v podstatě kdyby jako evakuaci řady osad na západním břehu, takže hmm, v podstatě ten cíl těch extremistů na obou dvou stranách je, je velmi podobný zastavení mírového procesu. A uh, tam je třeba zajímavý, v Izraeli tehdy probíhají velké pravicové a ultrapravicové demonstrace proti mírovému procesu, který se účastní zdaleka, nejenom tady ti jako největší radikálové, kde je třeba mimo jiné velmi mladý ministr současný Ben Gvir, mm -hmm. Ale jsou tam třeba i politici jako Sharon a Netanyahu. Na těch demonstracích je velmi silná dele, delegitimizační kampaň proti Jitzchaku Rabinovi, hmm. tehdejšímu izraelskému ministerskému předsedovi. Objevují se tam jeho portréty s, s arafatovskou kufíou na hlavě nebo, nebo rabin v nacistické uniformě. Tak to je přesně jako prostředí, atmosféra, která vlastně tady, ty, tady tu, tu radikální náboženskou pravici přivedla uh, k tomu, že nakonec je vlastně spáchan atentát na Jitzchaka Rabina. No, na to jsem se chtěl zeptat, jako jak to vlastně na té izraelské straně vypadalo, co to bylo za organizace uh, vražda uh, Cácha Rabina 1995, kdo ji má vlastně na svědomí, proč. Uh, myslím si, že tam už se asi nějaký jakoby, radikálnější organizace izraelský taky objevují, ne? Jako, že ano, prostě ano, ano, to právě jako je určitá mobilizace zase té radikální náboženské pravice, hlavně z osadnického prostředí vůči, vůči míravému procesu. To bylo takové jako, fakt jako, hodně, hodně aktivizující jakoby, Takže byly, ty mom moment. Takže oba extrémy z obou stran. Prostě. A tam je to jako mladý vlastně student uh, práva uh, Igal Amir, mm -hmm. který jinak studoval vlastně na jedné z nejznámějších izraelských univerzit, na Bar Ilan uh, a a ten potom, jako on tam je návaznost za takové jako menší, menší různé jako radikální organizace, které vznikly víceméně v, v té, v, té, době a jsou potom vlastně jako kdyby, rozbity. E, protože izraelská, izraelská vlastně jako kdyby, vnitřní kontra má třeba taky jako kdyby, oddělení na boji s židovským jako kdyby, extremismem. Takže samozřejmě po té vraždě Jitzhaka Rabina, což byl jako kdyby skutečně z pohledu pachatelů, atentátů, jeden z nej, nej, nejúspěšnějších atentátů vůbec jako neby v moderní politické historii, protože de facto skutečně to asi dle mého, a nejenom dle mého názoru, hodně přispělo k úpadku jako mírového procesu. Hmm. Ten Vícek Rabin byl velmi důležitou osobností. Tam pak byl ještě Šimon Peres, hmm. ale se ukázalo vlastně, že už v podstatě ne, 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 vlastně nedosahoval Rabinových schopností. Dopustil se potom řady politických chyb, které právě potom vynesly k moci Netanyahu a a vlastně začali tu jeho vůči mírovému procesu velmi destruktivní politiku, se kterou se dneska Netanehu vůbec netají. A do, do, do určité míry jedním z jejich důsledků je právě tady ta politika vůči západnímu břehu a gaze, rozděl a panují, kdy zase kdyby Netanehu těžce v podstatě nějakým způsobem podcenil to, co se v Gaze děje, nebo to, co ta jeho politika hmm. působí v kontextu pásma Gazy a zcela pustil ze zřetele nějak tam jako vývoj v Hamasu, jako v Gaze. No na ten jsem se chtěl zrovna se k němu vrátit zase, jak se vlastně od těch 90. let vyvíjel Hamás a jeho taktika. Hamas se hodně proměňoval. Já, já třeba jsem byl uh, v Izraeli, v Jeruzalémě, na, na delší dobu, vlastně jeden rok jsem tam strávil v letech 2001 a 2002, 2002. Přijel jsem tam krátce po 11. září, Měl jsem trošku obavy. Svým způsobem to 11. září tam až tak moc nerezonovalo, ale v té době už probíhala, uh, o rok dřív, v roce 2000 začala takzvaná druhá intifáda, hmm. což byla daleko militantnější, jako kdyby uh, měla daleko militantnější Půběh, než, než ta intifada první. A právě do ní už byl zapojený hodně Hamas a už byla velmi známá ta jeho jako taktika těch sebevražených atentátů, které jako v jejím kontextu hodně intenzivně uplatňoval. Jakou měli podobu vlastně ty atentáty? Velmi často to právě byly útoky Hamásu, nejčastěji sebevražedné na hmm. izraelské civilní cíle. To znamená konkrétně v Jeruzalémě, ale nejenom tam, ale Jeruzalém byl velmi častým terčem, tak tam se to dělo často v, jako kdyby v autobusech hmm. a nebo v nějakých uzavřených prostorech, protože samozřejmě to vždycky násobilo sílu toho, toho výbuchu. Takže většinou se jednalo kolem, od, já nevím, deset, až, to být až jako kdyby desítky mrtvých jako kdyby v kontextu tady toho. Já v, v, tuto dobu jsem tam byl, jsem kousíček od Hebrejské univerzity na kopci. Velmi dobře jsem slyšel třeba ten, ty výbuchy, jako, že to byl fakt jako typická rána, taky typický dutej zvuk. Samozřejmě bylo to strašně jako, kdyby deprimující. Navíc tam hnedka vedle těch kolejí, kde jsem bydlel, tak byla nemocnice, takže tam okamžitě spousta sany, tak začala houkat a, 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 tak tohle se opakovalo jako mn mnohokrát, co jsem tam byl. Já jsem říkal, no dobře, tak e, bývá to v autobusech, v kavárnách, tak prostě nebudu chodit do kaváren a budu chodit pěšky. A tak jsem to a, jako kdyby aplikoval asi rok, e, do něčeho, k něčemu jsem se nepřimotal, taky velmi často docházelo k těm atentátům třeba na tržišti zase, hmm. na civilisty tam na tržiště Machane Jehuda v západním Jeruzalémě, tak tam jsem taky nechodil, no ale pak e, asi fakt já nevím, čtyři dny, a bylo to v létě 2002, a čtyři dny předtím, než jsem měl vlastně úplně definitivně odcestovat, už ta stáž končila a prostě na Hebrejské univerzitě byly jako prázdniny, byly tam nějaké letní školy. Tak já jsem vždycky chodil takové jako kantýny uprostřed u univerzity a fakt jsem tam zrovna v tu chvíli mířil a několik minut prostě předtím tam došlo, nebyl to sebevražený útok, ale prostě nějaký jako infiltrátor z ha Hamasu tam nechal jako tašku s výbušninou. V té kavárně nebo v té kafeterii tam byl jako velmi nízký strop, takže to asi prostě ten výbuch tam byl velmi, jako by ničivý. Tuším, to zabilo 8 nebo 9 lidí, strašně moc lidí to jako zranilo. Já, já už jsem v podstatě slyšel jako křik těch lidí, jako, viděl jsem kouř a tak dále. A Hnedka jsem se uklidil v podstatě do, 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 studovny a tam jsem to vlastně jako kdyby sledoval. Pak jsem asi za dvě hodiny se tam šel jako podívat na to místo. To, no, jako bylo to dost děsivé. Ale, takže tohle byla taková hodně autentická zkušenost tady, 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 tady s tímto obdobím i s Hamásem. Teda. A, ale tady toto se potom ještě dělo mnohokrát. A, Tady třeba bylo pouze v úvozovkách, osm mrtvých, mimo jiné znal jsem jednu, neznal jsem jednu holku, která tam v tu, v tu dobu studovala, která, pak jsem se dozvěděl z článku na BBC, kde byl s ní rozhovor, že tam se vlastně byla těžce zraněna a vlastně od té doby byla na vozíčku, ale třeba potom ty další atentáty, které tam proběhly, tak to zase byly jako desítky lidí, jako kdyby daleko, daleko nejčím takže Hamas skutečně jako neby, nejednal nikdy v rukavičkách, de facto to byla podobně jako neby ohavná mm, taktika proti, proti, civilistům, protože tam nikdy neví, ne, jako, že nemohli být, jako, ne, nebylo to cílený na vojáky, bylo to evidentně cílený na civilisty. To, co provedl teď, tak svým způsobem samozřejmě bylo daleko ničivější, ale bylo to jako, v podobném duchu, že prostě zabili jako náhodně lidi, prostě mm, kteří byli z okolností jako kdyby v blízkosti Gazy, což byli třeba nebo ti na tom, na tom festivalu, hmm. který tam byl hmm. z okolností v tu, v, tu, v tu, dobu, že si, jako kdyby mohl tam být kdokoliv, mohl mít jakýkoliv představu třeba nebo o jednání s palestinci, mohl být pro palestinsky, tak stejně Hamas stejně jako kdyby zabil. – No a v té v době tyhle aktivity, tyhle uh, bombové útoky, sebevražedné útoky, dělal primárně teda už jenom Hamas, protože Jasir Arafat se v roce 1993 vlastně zřekl jako teroristických metod. Hmm. – Dělal to převážně Hamas, ale dělal to taky pořád ten palestinský islámský džihad. – Jasně. – A do určité míry tam byly ještě uh, aktivity um, brigád mučeníků od Al-Aqsa, který měli jako neby blízko tehdy k Fatahu. Hmm. A jestli si dobře vzpomínám, taky tam. Oni taky měli nějaký sebevražený útok. Ale bylo to dost, jako kdyby bylo to výrazně míň, než, než právě třeba dělal Hamas v kontextu druhé intifády. Ale vlastně taky tehdy byl, jako kdyby na Arafata bylo poukazováno, že tady ta, jako ta, ta ozbrojená frakce, která má k němu blízko, takže dělá taky jako kdyby, velmi, velmi brutální věci. A ta ideologie Hamásu, ty jsi sice mluvil o tom, že vycházel z nějakého sociálního učení islámského, ale posléze se to vyvíjelo a teda tady v těch 0 letech už dělal jako vyloženě brutální ano. terorismus s cílem zastrašit. A vlastně co, bylo, co zatím bylo za ideologii? Co byl ten politický cíl? politický nasilí. cíl byl jako deby, on samozřejmě neakceptoval výsledky mírového procesu, takže asi to bylo stále úsilí jako deby, o celkové jako de... a samozřejmě asi uvažoval realisticky, asi věděl, že Hamas nebo jeho představitele, že není v jeho, v jeho jako deby, moci ovládnout, jako deby, ovládnout celou jako děby, tu historickou Palestinu z toho jeho pohledu, ale pravděpodobně jako ta nějaká jako idea byla, že samozřejmě jako kdyby opravdu jako likvidace, likvidace Izraele. Ale zase pak je potřeba, pak tam dochází k poměrně vlastně intifáda 2005-2006 víceméně končí, a blíží se druhé palestinské vlastně parlamentní volby a najednou Hamas se výrazně začíná měnit, jako kdyby to Před těma ci... volbama. Ano, před těma volbama. To civilní křídlo najednou e, vytváří pol, jako kdyby politickou frakci, politickou stranu, která se nemenuje Hamas, ale, ale všichni ví, že jsou jako spojení, spojení jako kdyby s, tímto, s tímto hnutím a najednou se prostě politici Hamasu ukážou v sakách a jako snaží se nějak jako působit, jako se úplně rebrandovat -re jako nějací moderní politici. A to vlastně tomu politickému křídlu, tomu novému politickému křídlu Hamásu velmi, velmi vlastně pomůže v těch volbách, protože tam oni taky nehrají na tu strunu toho radikalismu, ale na strunu boje proti korupci, která je velmi zaměřená proti, proti Fatahu, protože Fatahu, že v té době známe, ty struktury Fatahu kolem Arafata, a teda, tak jsou známé právě tou jako neskutečnou, jako neskutečným papalářstvím a, a, skorumpovaností, když to Hamas je vnímaný jako v tomto ohledu jako, jako, jako opak. Takže toto, taky byla asi ta jako hlavní motivace, proč jako podpořit to, ne, ne je to militantní, ale spíš jako, kdyby, ty aktivity toho toho, jako toho, toho, civilně politického křídla, křídla Hamásu. No. Hamás pak vítězí ve volbách, ale ouha, tak to samozřejmě zase z pohledu západu a Izraele nebyli, nebyli ti, kdo v těch volbách zvítězit měli. A je tam jasně, jako, kdyby, obrovský tlak a zároveň ani Fatah jako kdyby, se nechce vzdát těch, svých postů, takže tam potom v podstatě dojde k, puči na západním břehu v Gaze a vlastně dopadne to tak, že tam ta situace, kterou vlastně známe do nedávna, to vlastně rozštěpení na západní břeh ovládaný Fatahem a Mahbudem Abásem a tím jeho aparátem, který stejně vlastně pokračuje v té skorumpovanosti, nebo je to snad ještě horší, než to bylo. A naopak pásmo Gazi, které je ovládáno Hamásem, kde samozřejmě taky ta, ta civilní vlastně složka Hamásu vykonává vlastně de facto funkci jako neby státní zprávy. ale zároveň to, to militantní křídlo si nějakým způsobem uh, trošku dělá, co chce. A v podstatě um, Izrael, uh, ale i vlastně řada analytiků vlastně přehledne nebo, nebo nezaregistruje ty, ty posuny v tom radikálním křídle, protože Hamas je známý hlavně tím vystřelováním raket, což byla ta nová strategie zhruba od toho roku 2007 a většinou to zase bylo následované těma izraelskýma velmi tvrdýma armádníma jako odvetama, tam pod, asi nejhorší bylo to Lité Olovo, což bylo ještě tuším 2006-2007 a potom 2014. A, tom, Lité Olovo je název operace. To, jo, jo, to vždycky Izra, Izraelci vymýšlejí různý takovýto na, na, názvy těch, těch, těch vojenských. A to co? Lité Olovo? Oper, Lité Olovo právě bylo takovou izraelskou odvetnou operací, která byla spojena s, s velmi intenzivním bombardováním a právě s obrovskými palestinskými civilními ztrátami. Vlastně se ukazuje, že tady, ty, tady ta strategie dlouhodobě ten Hamas, ano, oni třeba krátkodobě nějakým způsobem to činnost toho radikálního křídla omezí, ale z dlouhodobého hlediska, asi by nikdy Hamas, pravděpodobně, že by Hamas nedošel tady do, do, do té fáze, kdyby byl pro, schopný provést takovou akci, jako teď nedávno v říjnu, kterou nikdy žádná palestinská frakce, jakkoliv ideologicky motivovaná, vlastně jako neprovedla. Takže Žeho, a on je to trošičku i podobný tomu jižnímu Libanonu. Žeho? Zase Izraelci si mysleli, že když to tam jako vybombardují a skutečně jako ta taktika proti povstalecká nebo proti spálené země, což je jako jedna z těch... jako protikoloniálních, eh, koloniálních eh, protipovstaleckých strategií, eh, tak z dlouhodobého hlediska to, to většinou přináší ještě větší odpor, ještě větší ekonomie mobilizaci lidí. Takže tam vlastně Izrael se stahuje a už tam je hnutí Hizbala, což je nepřítel číslo dva jako ze strany Izraele. Takže mně to není úplně jasný, jakým, způsob, jakým způsobem vlastně ti izraelští strategové v tomto ohledu přemýšlí, protože z dlouhodobého hlediska tady ta strategie prostě přináší to, co, to, co, to, co tady jako, kdyby vidíme a je tam zjevný, jsou taky úplně jiné protipovstalecké strategie, jako daleko třeba konstruktivnější, hearts and minds a podobně, který nějakým hmm. způsobem se snaží získat část společnosti na svou stranu ek ekonomicky a tak dále, prostě poskytnout těm obyvatelům to, co jim poskytuje třeba to civilní křídlo toho Hamasu a tím, tím pádem hmm. oslabili. oslabit to křídlo radikální, tak, takže to se bohužel v té, v té izraelské strategii neobjevuje a mně to přijde pořád opakování stejných, stejných chyb, na který stejně potom do, doplácejí do značné míry v tomto případě to byly jak izraelští civilisté obrovské množství, tak ještě teďka momentálně v rámci ty operace diametrálně větší množství civilistů hmm. palestinských. No dneska to vypadá, že ten Hamas začíná být jako na tom palestinském území jako dost neohrožený hegemon a nejenom jako v Gaze, ale vlastně teď roste i na západním břehu. Je ta sekulární opozice už teda úplně pase nebo v totálním úpadku? Co očekáváš ty? To je opravdu trošku proroctví. Jo. Já pořád aspoň doufám, že tady při vší té hrůze, co se tam jako kdyby teď, teďka děje a i tím, jak si myslím, že ta, vlastně ta vojenská operace vlastně nepovede k těm cílům, které Izrael stejně chce, tak určitě mají stejně jako ta první intifáda nějakým způsobem, nastartovala nějaký nový poli, že jo, to bylo vlastně předvěst mírového Hamac. procesu. Uh, ano, no, na, na jednu stranu, na stranu, ano, to vznikl Hamas, ale na druhou stranu taky přišel mírový proces, jakkoliv, co, cokoliv mm -hmm. si o něm můžeme myslet, jakkoliv byl nedokonalý, tak prostě to byla nějaká, mělo, ně, nějaký v podstatě pokrok mířící k nějakému jinému řešení, než mm -hmm. prostě k tomu, k tomu kolotoči, kolotoči násilí. A taky vznikla nová generace nějakých politiků, ale taky nová generace radikálů, jo. takže Podobné procesy možná bude možný sledovat i v v případě třeba teďka Gazi, ale nebo taky to může zamíchat i izraelskou politiku, protože samozřejmě řada Izraelců je jasný, co si řada Izraelců myslela o Netanyahu předtím, než došlo k tomu ne, před sedmým říjnem. A samozřejmě řada Izraelců velmi dobře ví, že ta jeho bezpečnostní politika, strategie v podstatě taky jako kdyby vystavila právě Izraelce tady tomuto, tomuto nebezpečí, takže... Pochybuju, že z dlouhodobého hlediska by to Netanyahovi přineslo jaký politický body, ale on je teistický tím, že má velmi e, dobře vyvinutý jako instinkt politického přežití. Tak uvidíme, e, co se s ním bude dít teď, jestli mu skutečně to bude znamenat jeho definitivní odchod z izraelské politiky a tím pádem nějakým způsobem se změní, e, ať už jakýmkoliv směrem, dynamika e, Vnitřní izraelské politiky, což samozřejmě může, ale taky nemusí znamenat nějaké jako kdyby pozitivní změny ve vztahu k palestincům. Jo, ale těch scénářů je celá řada a uvidíme. Ale pokud by skutečně to nějakým způsobem znamenalo minimálně dlouhodobější oslabení toho radikálního křídla Hamasu a odchod netanehu a. Uh, tak by to mohlo znamenat nějakou jako výraznější změnu pro vlastně celkově pro Izraelce i pro palestince do budoucna. Hmm. A ty, ty jsi teďka zmínil vlastně odpor izraelské společnosti vůči té zejména poslední vládě, ve které se spojil vlastně s radikální nejen osadnickou a náboženskou pravicí e, izraelskou, tak je tady tenhle typ jakoby, e, pravice radikální izraelské spojený taky s nějakým jakoby, typem nestátního násilí? To je určitě zajímavý point. Tam se hlavně jedná o ty dva často zmiňované velmi radikální ministry, i Tamara Ben Gvira a Becalela Smotriče, kteří jsou navázáni právě na zradikalizovanou osadnickou komunitu, hlavně na takovou jako nebyl, mladší generace osadnické mládeže to je zase pro ně takový neúplně ne lehce přeložitelný po, pojem e, asi jako mládež z vrcholků, hill youth, se to říká v anglických jako by, textech. A to jsou v podstatě jako takové jako zradikalizované mladí, mladíci i mladice, kteří jako by, obsazují strategická návrší zase hlavně na, na západním břehu blíže, vzdáleněji od už existujících izraelských osad a zase v rozporu s izraelskou jako kdyby osídlovací politikou, tam jako kdyby chtějí setrvat a expandovat ty osady. Uh, tam se zase skutečně... To určité míry oni podobně jako když si to už emunim naráželi na nějaké jako snahy izraelské armády omezit ty aktivity, tak někdy se tam něco podobného děje i v tomto kontextu. Někdy naopak izraelská armáda jako kdyby pomáhá izraelským osadníkům ale každopádně oni jsou, oni jsou jako deby, vel, nebo řada z nich byla velmi jako deby, ostře vyháněných vůči izraelské politice, ale vlastně tady tento ten vstup toho, toho a Smotriče do politiky zna, z, znamená jako kdyby, tak jako přelom, jako politický z hlediska vlivu tady, tady, tady jako té mladé generace těch, těch osadníků. Zase ne, ne všich, všichni osadníci, nebo ne všichni mladí osadníci přemýšlejí podobným způsobem, ale tohle je skutečně ta specifická jako kdyby mladá část té radikální náboženské pravice v Izraeli. Takový jako zase poměrně nový fenomén. Ty jsi nám tady e, několikrát vlastně naznačoval, že to vnímání toho, pro, pro toho konfliktu se často proměňuje v čase a e, neměl jsi nějaký příklad toho, co ti přišlo do, jako bizarní nebo zvláštní v tomhle ohledu z minulosti? Určitě si vzpomínám na to takové zajímavé srovnání, které vlastně souvisí trošku s tím, tam se to týká těch radikálních milicí eh, sionistických, předizraelských, eh, eh, ještě v době, v době britského mandátu. Oni A tam třeba Jacko Šamir, vlastně pozdější eh, izraelský ministerský předseda, tak on měl strašně v těch 40. letech hrát ir, iru, irskou republikánskou armádu. Hmm protože vlastně tak jako kdyby intenzivně radikálně bojovali proti angličanům, což oni, ti angličané byli tehdy taky jako kdyby pro ně, pro ně, jako kdyby ten, ten nepřítel, nepřítel číslo jedna. A měl já a rád, a rád, vlastně tam byla taková ikona Michael Collins, to je jako kdyby je v podstatě jeden ze zakladatelů irské republikánské armády a on si přímo nechával říkat Michael a tak vlastně zajímavý, jak tehdy vlastně ty, ti radikální sionisté měli, měli, měli rádi vlastně ten, ten, ten jirský odboj a dneska se třeba můžeme podívat zase naopak na, na, na třeba, já nevím, na i když jste třeba v Belfastu a tam jsou ty, jako, kdyby, ty murály, tak nebo obecně, nebo Celtic Glasgow, což je v podstatě o toho podporují vlastně ti, ti irští, irští katolíci, republikáni, taky jsou jako kdyby, jako ve, velmi, velmi jasně jako kdyby pro palestinští. Jak se to vlastně jako kdyby, jako kdyby posunulo vůbec jako kdyby to vnímání a tady ty, ty sympatie jako kdyby v, těch, v těch konfliktech, že vlastně Izrael se jako kdyby přesunul do té role jako kdyby ty Británie a a dneska jsou jako některé ty palestinské skupiny jako třeba v pozici, kterou jako zaujímaly ty radikální jako sionistické skupiny tehdy. Mm. Takže to hodně zajímavý vidět celkově ten, ten ten kontext a někdy to může být právě jako kdyby, takto, takto bizarní. No a kdo, koho zaujímají takovýhle jako velký paradoxy, tak Marek by vám rád řekl o svých stránkách, je to tak? Určitě mě můžete sledovat na mém blízkovýchodním blogu blízký pomačka východ blogspot .com, nebo na Instači nebo na Facebooku, případně mě můžete podpořit na portálu herohero.co lomeno Marek Cejka. Tam se dozvíte právě i různé věci, které třeba nedávám na blog a na ty, na ty sociální sítě. Tak je, takže tak. Jo, tak dík. Kdo chce se sledovat Marka, tak uh, může. Uh, tohle byl uh, všechno z dnešního dílu z naší Gaza Explainerů, ve kterých se postupně zaměřujeme na širší kontext aktuálního konfliktu v pásmu Gaza. Dnes jsme se bavili o historii ozbrojeného hnutí v Palestině, ale i v Izraeli s politologem a expertem na politiku Blízkého východu Markem Čekou. Díky Marku, že za náma dneska dorazil do studia. Díky moc. Díky moc za pozvání a je vlastně super, že rozebíráme tady takové jako kdyby detailnější témata, který si myslím, že daleko víc právě osvětlí ten kontext toho současného dění, než když se čistě bavíme jenom o tom, co se, co se dělo včera nebo co se děje dneska. Hmm, tak, tak přesně tak to byl... Pavlov nápad, to, podle mě pro tuhle sérii. O takže to se tak nějak snažíme a děkujeme taky vám, posluchačům a posluchačkám Kolapsu, že nás posloucháte. Pokud se vám tento díl líbil a chtěli byste nás finančně podpořit, tak samozřejmě můžete ideálně v naší nové kampani Alarm Naděje v temných časech na portálu darujme.cz, která poběží až do konce ledna. A veškerá podpora Alarmu je také podporou všech našich podcastů a veškerého obsahu. Takže moc krát díky všem, kteří nás podporují. A vydržte díky moc. Díky díky všem, kteří to už udělali. Uh, to už je z dnešního kolapsu úplně všechno z Pražského studia Vomba se loučí. Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. Budeme se na vás těšit zase příště u dalšího pokračování našeho podcastu Kolaps. Čau. Čest.